V posledních měsících jsem natočil tolik videí na čínské tanky, že z toho začínám dostávat chuť pošlapávat lidský práva. Takže vám dobře doporučuji hodit like a odběr, pokud ho ještě nemáte. Jinak si budeme muset udělat menší výlet do pracovního tábora. Já vás vítám u dalšího videa. Začneme něčím pozitivním. Tank 116 F3, čínská desítka, která má autoloader, se dostala na Tanks G, takže si konečně můžeme prohlédnout pancíř v praxi. A myslím, že už na první pohled vám je jasné, že tohle nebude úplně příjemné. Takhle to vypadá, když na ten tank budete mířit s něčím, co má penetraci 266 mm. O věži se asi nemusíme vůbec bavit, protože tady máte šanci maximálně, pokud budete desítkový TD nagolděný a zároveň ne úplně všechny. A co se týče kopulek, tak je to tady takový ten krásný pás pixelu a ještě jeden menší pás na druhé straně, Podívejte se na Chieftaina, i ten má větší kopuly než tenhle tank. A samozřejmě má to 8 stupňů deprese, takže veškerý kopulky zmizejí. Zůstane tady asi jeden nebo dva pixely, tady, ano tady přesně. Tam to můžete probít, ale hm, myslím si, že je vám asi jasný, že nemáte v podstatě šanci. Takže věž je v podstatě neprůstřelná, i když ji budete úhlovat, tak vidíte, pořád je tady dost minimální šance, že vás někde probijou, musíte mít štěstí. No a tak se podíváme na korbu. Ta vrchní část autobounce, část pod tím 326 mm efektivky a ten spodní plát, tady máte největší šanci, celých 45%, že to probijete, protože tady je pouze 270 mm. A ta nejspodnější část, ta je naštěstí nauhlovaná tak skvěle, že s APčkama a s APCRkama prostě nemáte šanci to probít. Musíte vzít něco, co má hýty, a potom už to půjde. Jinak všimněte si, že 340 mm hýt pořád nestačí na ten vrchní plát. Protože 370 mm na vrchní plát. No. Tohle je absolutní nesmysl. Vrátíme se tam zpátky 116 a podíváme se dál. Protože všimněte si, ten úhel je tady úplně šílený u toho spodního plátu a jediná nenauhlovaná část je tady ten pás tak tam je 285 mm. <laughs> to je prostě absolutní nesmysl. Ale pozor, ten tank aspoň nemusí, nemůže sidescrapovat, protože odhalíte tady ten weak spot. Takže až se lidi naučí ho tam střílet, tak nemůžete sidescrapovat. Ale to je vůbec nevadí, protože proč byste sidescrapovali, když reálně můžete najet předkem, takhle na uhlovaný, kdy dokolečka vás v podstatě nebudou moc probít a podívejte se na ty čísla. Prostě všude jsme okolo 300 mm. Takže jediný, co proti tomu fakt může jít, tak budou hýty. A to se bavíme čistě jako o desítkách. A ani tady, jak vidíte, může vám to sjet někam, kde to netrefíte, jako když ten tank budete střílet na větší vzdálenost. Tohle je prostě... Koho napadlo, že tohle bude dobrý nápad? A to se bavíme jenom v desítkách. Co bude dělat tier 9 nebo tier 8, když tenhle tank potká? Jasně, desítkový pancíř by měl asi vydržet proti osmičkovým tankům, ale ne, takhle. Tohle je prostě tak strašně přestřelený, až je to skoro vtipný, kdyby to nebylo tak smutný. A podívejte se, tady máme 113. se základní municí. Ano, 113. má špatnou penetraci, ale přijde vám normální, aby takhle vypadala jedna desítková hevina proti tej druhé. Nonsense, absolutní nonsense. No, jdeme radši dál. V minulém videu jsme se bavili o týru 7 a týru 8. Znově nadcházející linie čínských tanků s raketovým motorem. No a konečně máme k dispozici screenshoty, tentokrát i stopovou věží, takže se na něj můžeme trochu lépe podívat. No a co se té věže týče, tak nezapomeňte, že na ní má být 220 mm pancíře, s tím, že boky mají velmi dobrý úhel, ačkoliv dá se předpokládat, že tady už těch 220 nebude. Ale i když to bude na téhle nenauhlované ploše, tak umím si představit, že na týru 7 to bude způsobovat docela velký problémy. Obzvlášť, když si všimnete, že ta kopule je opět skoro neexistující a vrchní plát je velmi, velmi dobře naklopený. Takže opět řeknu, že radši si ještě potkám, počkáme na 3D modely, ale vzhledem k tomu, o čem jsme se bavili před chviličkou, tak se obávám, že i tady se může jednat o trošičku o armor. A jak to vypadá s týdem 8? Z BZ 166? Překvapivě ne až tak špatně. Jak se můžete podívat, tady máte docela výraznou kopuli, kterou navíc nebudete moci tak jednoduše schovat depresí, protože máte sice 8 stupňů, ale díky tomu, jak je tady ta střecha seříznutá, tak ta kopule bude pořád vidět. Dále doporučuji povšimnout si dost zvláštního vrchního plátu, je to takový, tady takový žebrování, ačkoliv myslím si, že na tom modelu to pořád bude prostě rovný plát, je to jenom asi nějaký designový prvek. A hlavně, jak je celý ten tank extrémně dlouhý. To vám taky asi způsobí nejeden problém, když s ním budete hrát, protože pravděpodobně budete furt někde vyčuhovat. A on i ten předek je jako takový, jenom ten předek se podívejte, jak je hrozně dlouhý. To při najíždění do některých pozic vám může způsobit taky docela dost problémů. Takže co se armoru týče, tak ta osmička možná až tak špatná nebude, respektive nebude až takový problém. A nyní se mrkneme na jeden, rád bych řekl nový tank, ale on až tak úplně novej není. bz 582 devítkový čínský těžký tank, který zavítal na supertest. No, korba je z BZ-58, z toho týru 7, který jsme si před chvilkou ukazovali, takže z tanku, který ve hře ještě ani není. No a věž je z 50 TP, z polského devítkového těžkého tanku, takže máme tady podobnou situaci jako s VZ-111 modelem 6, kdy si Číňané vypůjčili československou věž z TNH VZ-51. A co tento stroj nabízí? Například 520 alfu, což na první pohled nezní vůbec špatně, jenomže vy na tu alfu nabíjíte více než 17 sekund. Takže takový TP, který má 560 alfu, nabije o více než sekundu rychleji než tento stroj, takže DPM -ko je naprosto tragický. Když se podíváme na penetrace, tak ty jsou naprosto identické jako u TP, 250 na základních AP, 303 na prémiových APCR a 68 mm na H. Rychlosti této munice jsou o něco lepší, 1050 na Hčkách a APčkách a 1250 na APCRku. Takže další stanku, který se bude hrát asi full gold. Máte 0,37 základní rozptyl, což si myslím, že na alfu 520 je docela v pohodě. A aim time 3 sekundy, řekl bych adekvátní chování děla. 8 stupňů deprese, 20 stupňů elevace, to si myslím, že je použitelný určitě. Máte klasický 4 členy posádky, velitele, střelce, řidiče, nabíječe. A pohyblivost ta opravdu nevypadá vůbec dobře. 13 koní na tunu a maximálně rychlost 30 km dopředu je opravdu špatný. 17 km dozadu to už se dejme tomu dá, ale opět není to nic, čím byste se měli extra chlubit. A tento stroj má v celku nadprůměrný otáčení věže a otáčení korby, ale myslím si, že to tu pohyblivost rozhodně nezachrání. Když se podíváme na odolnost, tak 2000 HP, to už vás zachrání ve spoustě situacích, řadíte se k těm nejlepším devítkovým hevinám, ale ten pancíř to už asi taková hitparáda nebude, protože, jak jsem říkal, ta korba je ze sedmičkového tanku, takže ta si myslím, že v devítkovém matchmakingu až tak neobstojí. A věž z 50 TP, není to špatná věž, má ale docela dost velký kopulky, takže myslím si, že úplně na nějaký velký odrážení tenhle stroj fakt nebude. No a dohled 380 metrů, opět nic čím byste se měli chlubit a jedná se spíš o podprůměrnou hodnotu. Takže za mě tank absolutně nezajímavý, nevím, proč by ho kdokoliv měl chtít a teoreticky může se jednat opět o další exkluzivní čínský tank čistě pro čínský servery. Opravdu doufám, že se nedíváme na další tank z Battle Passu. Jak jsem říkal na začátku, pokud si nechcete udělat exkurzi do pracovního tábora, tak hoďte like, hoďte odběr a můžete klidně i koment. To už bude ode mě každopádně pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Uvidíme se zase u dalšího videa. Do té doby se mějte. A čau.